já jsem to řekl, aby nebyly blbý dotazy, to chutná nějak divně. Tak a já pozvu dalšího speakera, kterým je Vojtěch Fiedler. Večer. Ono to za chvíli skončí, taková blbá znělka. Já budu mít blbější. Ideální. Vojtěch Fiedler vlastně, já jsem se na Vojtěcha dostal skrz Pragulic, nebo organizaci, která vám umožní zažít Prahu nebo i další města očima lidí, kteří strávili nějaký čas v Praze někde bez domova na ulici. A Vojtěch je jedním z těch lidí, kteří dokonce bydlel někde v jeskyni, což je podle mě dětský sen, bydlet někde v jeskyni. Já si pamatuju, jak jsem v dětských letech mě fascinovali kanály, jeskyně, všechny zákoutí, to musí být úžasný, ale na druhou stranu s alkoholem jste měl taky vřelý vztah a díky tomu jste skončil na ulici. A dneska ale se vlastně daří ten život naplnit jinak. Vy jste hrál ve filharmonii, na housle dokonce. Pozor, musím opravit, jo. Já jsem hrál v České komorní filharmonii. Se mi vždycky stane takový přešlap. No, myslím, že to není jenom vaše mílka, ale to nevadí. A Vojtěch, když jsme se bavili o tom vystoupení, tak dokonce si přinesl nástroj a možná, když se zadaří, tak nějak možná zakomponuje do jeho vystoupení. Takže já pouštím časomíru a je to vaše, Vojtěchu. Děkuji, děkuji. Jestli mě slyšíte, tak vám přeji krásný večer. Jsem strašně rád, že na suchém údoru můžeme oslavovat chlast, což je krásný. Myslím si, že to je dobrá myšlenka. Já přesto teď teda v podstatě piju minimálně tak a dlouho jsem nepil, tak ten chlast si myslím, že je hrozně pozitivní. A já mám k němu velice pozitivní vztah do dneška. Jo. Ale já s ním mám krásný zážitky. Jo. Takže já, protože muzikant, ono, to se k sobě prostě pasuje. Jo. Já vám pak zašmrdlám takovou jednu písničku od jednoho skvělého alkoholika. Jo. Takže, abyste věděli, že ono jako opravdu to i kolikrát stojí za to. Jo. Já jsem měl to štěstí, že jsem opravdu vlastně od začátku začal pít teda sice brzo, ale dobře. Něco podobně jako pan Hanák. Jo. Ono je potřeba dělat věci pořádně, jako když cokoliv šedíte, tak je to špatně. Jo. Takže já jsem ovšem měl skvělou kamarádku, zpěvačku, a na tu jsem teda opravdu neměl. Jo. Takže já jsem pak musel trénovat. Ale to zase netrvalo tak dlouho, jo. Pak jsem to dohnal. Nicméně já, abych čerpal ten čas tak nějak jako rozumně, protože mě se furt vytýká, jsem ukecaný, jo. Tak mým osudem životním bylo Řecko. Já nevím, jestli vy jste někdy byli v Řecku. Předpokládám, že většina z vás asi ano. Ale když v Řecku jste a máte hodně volného času a máte peníze, tak se tam strašně dobře chlastá. Opravdu. Já musím říct, že jsem si v Řecku třeba taky ochutnal 600 let starý koňak. Je pravda, že to byl trapas, protože jsme vychlastali flašku vydraženou na dražbě na aukci, že jo, takovýmu rejdaři, miliardáři, ale zkousnul to. V tom nic jiného nezbylo, že jo, ale to bylo dobrý, jo. Ale fakt ten koňak byl výborný, teda musím říct, jo. Měl jsem taky 300 let starý víno a to se nedalo chlastat, jo. Takže ono, všechno má svýho. Ale faktem je, že jako to Řecko pro mě tím osudem bylo pekelný v tom, protože já jsem do něj vlastně jako tam původně ani letět nechtěl. Chtěl jsem to vzdát, protože to bylo narychlo a věděl jsem, že tam budou maléry. Jenomže nakonec to bylo úžasný, protože jsme hráli pouze 3/4 hodiny denně, od půlnoci do 1/4 na 1 v noci. Za krásný peníze a opravdu jsme jenom chlastali. Fakt krásná dovolená. Já jsem prvně v životě měl dovolenou. Jo. Bohužel ta dovolená se mi ještě protahla o 2 měsíce. Jo. A tím jsem přišel úplně o všechno. Jo. Jak o školu, kde jsem učil, tak ale o možnost domluvit si celou koncertní sezónu. Jo. Takže já jsem byl
z toho Řecka úplně na trop, úplně hotovej. Já jsem pak opravdu prožil nádherný život na té ulici, jo? Říkám nádherný v úvozovkách, protože na té ulici ten chlast je úplně něco jiného. Tam si opravdu vylejvá ten mozek, jo? Docela jako natvrdo. Já, je pravda, že jsem žil v jeskyni, to je pravda. Musím říct, že ta jeskyně byla nádherná. Problém byl, že ta jeskyně byla 20 metrů nad zemí. Jo? Já byl ještě tlustší než teď. Jo? Takže pro mě to byla hodinu a půl cesty nahoru a hodinu cesty dolů. No a on se smějete, ale ono to není taková sranda, jo? Protože já jsem z té jeskyně občas velice musel, že jo? Protože jsem taky musel žebrat, že jo? A to je taky zase jako to pro mě, pro člověka, protože já jsem se celou dobu měl nádherně, já jsem žil opravdu nádherný život. Tak to bylo docela dost těžký, jo? Takže já jsem se to sice naučil nakonec, ale musím říct, že to žebrání, to je strašně těžký. Já nevím, jestli vás to zajímá, já vás nechci nějak moc unavovat, ale musím říct, že mě překvapilo, že Češi ve své podstatě se na té ulici chovají docela lakomně. Což mě docela zarazilo. Jo. Jsem čekal, jako, že prostě vylezu na ulici, že jo, a já jsem tu jeskyň měl v Podbabě, takže kousek od Davids, nejbohatší čtvrť v Praze. A myslel jsem si, že vyžebrám kdykoliv cokoliv, že jo. A nevyžebráte, jo. Jako pak nakonec vyžebráte, ale já jsem pak musel začít chodit do úplně zapadlých uliček. A tam je to už dobrý, jo. Protože je zajímavý, že my Češi v podstatě nejsme lakomí, jo. Ale je zajímavý, jak se strašně stydíme. Když vás u toho někdo vidí, tak vy nikomu nic nedáte. Když vás nevidí, tak dáte klidně hodně. Jo? Takže my jsme se pak v jeskyni měli báječně. Jo? Kromě teda jednou, když jsme si v jeskyni zatopili, jo? Což v životě nedělejte, jo? Protože jeskyni nevyvětráte. Jo? To je takový blbej problém. Jo? Takže nakonec, ovšem, já jsem vyvinul takový dva pokusy. Jo? Ten první pokus by byl býval dopad dobře, kdyby ta firma neskrachovala teda, jenomže ta zkrachovala, takže já jsem se jako zase musel vrátit na ulici, že jo. No a ten druhý pokus, který jsem vyvinul, ten dopad jako v podstatě taky dobře, i když úplně obráceně, protože jsem si našel práci, ovšem bohužel ve velkou potravin a alkoholu, jo. A mě dali ty blbci do toho alkoholu, že jo, samozřejmě. Tahle firma teda už taky zkrachovala, ale za to nemůžu, jo, pozor. To není jako, že bych za to mohl. Ale totiž já jsem si sám sobě dělal inventuru. Jo. Ale co bylo bezvadný, že mě totiž flašky přebývaly, mě nechyběly. Jo. Takže jsem se kolikrát ožral, takže jsem do té práce nedorazil, jo. Takže mě samozřejmě vyrazili. Jo. Takže jsem se musel vrátit zase zpátky do jeskyně. Jo. No a pak už to šlo celkem jakoby rychle, jo. Ale a v podstatě i v té jeskyni jsem se měl velice dobře. No. A potom, pak jsem dopadl tak, že jsem strávil necelý rok teda v nemocnici a pak mě schramstl náš sociální systém. A to je zážitek, to vám řeknu. Musím říct, že jsem čekal, že když přijdu na pracovní úřad, že mi seženou práci. To je blbost, jo. Neseženou. Takže to mě zarazilo, ale je zajímavý, jak ten náš sociální systém funguje zase hezky v tom, jak mě znova nabídnul možnost bydlet, ošatit, nakrmit a dát prachy na chlast. To mě zaujalo docela. Všem já už jsem nemohl chlastat, jo, takže mě už to jako zase tolik nepomohlo, jo, ale jako mechanismus je to velice dobrý, který se mi v podstatě jako líbí. Jo. Takže je to takový krásný jako pocit, že se člověk dokáže i z tohohle toho sociálního systému nějakým způsobem vyhrabat. A dokonce si konečně najít i normální práci a žít normální život. Jo. Takže já jsem teďka v podstatě docela spokojený člověk. No, takže si myslím, protože jsem ještě ani nevyčerpal celý čas, jo, že přišel čas na to, že já vám zahraju jednu písničku. Tu písničku napsal Josef Mysliveček, což by někomu z vás mohlo něco říct, to jméno.
To byl docela dost slavný skladatel český klasicistní. Byl to velký kamarád Wolfganga Amadea Mozarta. Je pravda, že tatínek Leopold Mozart Myslivečka nesnášel, protože Mysliveček krom toho, že teda chlastal, tak ovšem byl taky jako velký děvkař, jo. Takže mu Wolfíka kazil. Ale furt to byli nadějný lidi oba, že jo. Takže já vám teď zašmrdlám nakonec písničku od Josefa Myslivečka, ovšem ta je z doby, kdy ještě jako malej 10-12letý kluk tahal pytle s moukou v Suvově mlíně, kde se narodil. A kdy ještě nechlastal. Takže já teď to musím odložit a začnu šmrdlat. Takže písnička od Josefa Myslivečka alias Il Divino Boemo. Tak děkujeme za live performance a pojďme na dotazy. Ano? Kolik let jste v jeskyni žil? Děkuji. Je můj, děkuji. Já ho teda vrátím potom. No, v jeskyni jsem s přestávkama žil nějakých 5 let. A ten druhý dotaz jsem zapomněl. Jo, kolik let už nežiju v jeskyni? No, v jeskyni už nežiju minimálně 7 let. Ještě nějaký dotaz? Další dotaz? No. Co děláte za práci? Já v podstatě pouze chodím do zaměstnání, jo. De facto nedělám nic, jo. Ale... Jsem kustodien galerie hlavního města Prahy. Do toho spravuju vlastně vrátnici v pražském kreativním centru. No a provázím lidi pro Prahu, což dělám neobyčejně rád. Není za co. Další dotaz. Jak vypadal moment, kdy jste se rozhodl vrátit do normálního života? No, tak těch momentů bylo víc teda, že já jsem taky měl 2 pokusy, že jo. Vyšel až ten třetí teda, jo. A ten vyšel jenom v podstatě díky mému zdravotnímu stavu, ale no, ty pokusy byly různý. To vás vždycky napadne, tak já byl celý život zvyklý jako celkem pracovat, jo. Já jsem se na ulici dostal ve 40 letech, takže jako já jsem nebyl takový ten jako úplný lempl, jo. Ale jenomže na té ulici je to těžký v tom, že prostě to 4 dny jako se připravujete na to, že půjdete jako někam si hledat práci a pak se ožerete, že jo, takže pak je to zase další 4 dny a ono se takhle to posouvá, no. Tak pak to trvá. No. Tady máme dotaz další. Co byl poslední zlomový bod, co vás jako, co jsem se dostal na dostalo ulici? Na ulici. Jo. No, zlomový bod byl ten, že mě domácí vyhodil z bytu, že ten byl celkem jako rozhodující. No. Jako... Tak.
ještě někdo, nebo? Dáme ještě poslední dotaz, tamhle. Jaká je nejhorší věc, co jste zažil na ulici? Jinak k těm... Pro ty, co se ptali, a potom si je můžete vyzvednout na konci. Takže samozřejmě, pokud vám je vyzvedne někdo jiný, tak to je takový sociální experiment. Takže jaký byl nejhorší zážitek na ulici? Já se přiznám, že ten nejhorší zážitek asi nevím, protože jsem byl tak ožralý, jsem si ho neuvědomil, jo? Takže na to nemůžu odpovědět. Takže já vám děkuji. Vojtěch Fiedler.